Soukup, královéhradecká ikona. Milovník koní, příznivec umění, sportovec každým coulem. Narozen v roce 1927. Přestože je mu přes 90 let, tak ho téměř každý den potkáte po Hradci Králové na kole. Jeho sportovní aktivity, které v životě absolvoval, mají tak široký záběr, že na něj náš krátký dokument nestačí. Jako sportovec byl velmi úspěšný. V moderním pětiboji byl i členem československé reprezentace. Já jsem pěstoval jezdecký a rozšihový sport a přitom jsem běhal, když jsem byl na vojně, tak jsem celkem solidně šílel, ale nebyl jsem nikdy závodní plavec. Plavat jsem sice uměl, ale nikoli závodně. A tak jediný, co jsem se do moderního pětiboje musel z gruntu učit, to byl šerm. No a dostal jsem se po mistrovství republiky, byl sestaven žebříček a 10 nejlepších se dostalo do československé reprezentace. A já jsem tam jen tak prolez, protože to byl můj vlastně druhý pětiboj. A tak jsem byl rád, že jsem se dostal na 10. místo, když startovalo tehdy na mistrovství pětkrát tolik. Ale víte, potom v tom reprezentačním dusu jsem to bral velice vážně. A pro můj život tehdy byla priorita moje zaměstnání, a hned vedle toho byl pětiboj a všechny ostatní takové zábavy a zážitky, to mě míjelo. Já jsem věděl, že pokud se chci udržet na té dobré úrovni v pětiboji, takže k tomu se musím plně zaměřit. Jiří Soukup má dodnes smysl pro humor i detail. Na naše natáčení si dokonce oblékl stylové reprezentační ponožky s českou vlajkou. Pane Soukupe, já jsem mrkla na vaše nohy a vy máte ponožky s českou vlajkou. To je nějaká historická záležitost? To jsou ty reprezentační ponožky, to jsem si vzal, protože jsem říkal, aby jsme se nemuseli dlouho převlíkat, přezouvat, tak jsem už oblečen na další sportovní disciplínu. A na další disciplínu Jiří Soukup skutečně připraven byl. Reálně nám ukázal, že i v tomto věku ještě hází třeba koulí a také kladivem. Trénuje běh i skok a s těmito disciplínami se zúčastňuje veteránských závodů, kde získává medaile. Nejen sport patří do života Jiřího Soukupa, ale také umění. Potkat ho můžete nejčastěji v galerii na Mostě, kde je aktivním kurátorem. Já jsem vždycky k umění inklinoval. Už jako malý kluk jsem začal kreslit. Jak jsem trošku už a první moje kresby byly v Praze v Ďáblickém háji. Přesně si pamatuju i toho kamaráda, který tam bydlel a který mě tam zavezl v takovým krásným plenérium v lesním prostředí. A jak jsem potom dospíval a přišel jsem do střední školy, tak už jsem to umění začal chápat trošku v širším rozměru. Chodil jsem do knihovny Umělecko-průmyslového muzea a tam jsem studoval. A zajímavé je, že mě prvořadě zajímali francouzští impresionisté. Já jsem nezačal studovat historii českého umění, ale rovnou jsem se pustil do toho centra Francie, Paříž. Kromě toho, že je Jiří Soukup velkým znalcem výtvarného umění a přítelem mnohých umělců, sám také maluje. Je čestným členem spolku sběratelů a přátel Ex Libris. Publikuje články o sportu i umění. Jiří Soukup je tím pravým hradeckým pokladem, inspirující studnicí a příkladem pro další seniory, že umění stárnout se dá zvládnout s noblesou, aktivně a že stáří může být radostným obdobím.